Do Mladé Boleslavy přijeli experti z Porsche a Bentley, aby si vybrali vhodné stážisty ze studentů Vysoké školy Škoda Auto. Naskytne se jim tak příležitost podívat se, jak to funguje v jiných automobilkách, které patří do koncernu Volkswagen Group. Stáž probíhá tak, že jsme především jako podpora pro naše nákupčí. Není to jenom o tom jim dělat kafe, ale opravdu vy se dostanete k velkému projektu a můžete i představovat tyto projekty vedení. Pro studenty byly připravené i testovací jízdy ve vozech, na kterých by mohli v budoucnu pracovat. Během spolupráce značek Bentley a Škoda se na stáži vystřídala už více než stovka českých studentů. Další se tam chystají a co od ní očekávají, jsem se zeptala přímo jich. Poznat to nové prostředí, ale i seznámit se se zajímavými lidmi, kteří mě mohou obohatit nejenom ve svých zkušenostech, co se týče těch pracovních, ale i těch osobních. Co od ní očekávám je to, že zkušenosti, které získávám tady ve Škoda Auto, platím v rámci jiné firmy, která neprodukuje tak velké množství aut, ale kouká na ten automotiv z úplně jiného pohledu. So we've had a long-term relationship with this university over a decade, 10 years. When we first recruited, it was one or two interns and they did a really good job, so the program has grown significantly since then. Vybraní studenti odletí na půlroční stáž v lednu. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Anna Bábovská.